OK, já vás zdravím u dnešního a novýho videa a v dnešním videu se opět pojďme do FilmWire a dneska si ukážeme tým můj, jak se změnil, co mi padlo, padly mi nějaký odměny z versus ataku a head to head. No a dneska nám padne určitě zaručeně Toty, protože tam mám pack s garantovaným Toty hráčem, takže se můžete určitě na co těšit, takže dneska nám padne nějaká Toty, doufám, že to bude něco dobrýho a pokud se dnešní video bude líbit, můžete tady dát like, pokud ještě nemáš odběr, dej mi odběr, no a to nechci nezdržovat, jdeme rovnou do FIFA. OK, už jsem takhle rovnou na hlavní stránce FIFA Mobile, no a můžeme vidět, že mám 93 rating a 62 chem, nevím, o kolik se to změnilo z minula, ale myslím, že nějak se to trošku změnilo. A mám 2 miliony 400, protože byly odměny z versus ataku a tak mi padly nějaký zajímavý hráči, takže teď vám ukážu vlastně pack, který mi padnul, tady vidíte ten screenshot, padl mi tam Luis Suarez a Tribute Courtois, nevím jak se čte jeho křestní jméno, ale je to Courtois prostě. Courtois jsem teda dal do brány, Suarez to tam prodal a ještě tady je nově přidaný vlastně Carnival Event, tady můžeme vidět Carnival Event, takže do něj se třeba taky nějak tak trošku mrkneme, ale ještě nás bude trošku zajímat a Toty, kam vyšli i teďka obránci, kde jsou asi dva brankáři nebo nějak tak, ale prostě vyšli obránci už, takže už vyšlo všechno, ale nevím jak ještě získávat ty útočníky, jakoby ty body na to, takže nevíme zatím jak to probíhá, ale jo, jdeme se podívat na můj tým, který se docela změnil, protože tam je i hráč Carnivalu, který je právě Thiago Mendes na CDMku, padnul mi, jo, a pak tam je ještě Boyata na CBčku, taky z Carnival Eventu, kde jsem odebíral ten pack, no a jinak je to stejný, a vlastně Courtois, kterýho jsem říkal, takže asi levý obránce bude to nejbližší, ale nejhorší z toho týmu je asi záloha, takže když budeme odebírat ten garantovaný pack Toty, tak si můžu vybrat si útočníka, záložníka nebo obránce, no a já si asi vyberu záložníka, protože Henderson a Foden jsou asi horší, nebo nejhorší pozice. Vím, že tady je ten Lemar, ale nechci riskovat to, že mi prostě padne něco jiného než levý obránce, ale levý obránce mi asi nepadne. Takže si vyberu asi záložníka. No, ale nechci nerozdržovat, jdeme se podívat rovnou do toho Toty eventu, kde bude určitě nějaký pack. Nějaký pack, je jich tam dost. Je tam prostě, je tam ten garantovaný pack, který můžeme vidět, a pak tam jsou vlastně asi nějakých, nevím kolik, 7 packů mám našetřených zase, takže další Toty pack opening. Padly mi 2 Toty, Vlahovič a David. Dneska mi padne ještě 1 Toty, minimálně. Doufám, že třeba 2, ať mám co prodat, ale teď si můžu vybrat, protože tam stejně nebudou ty body, když je garantovaný hráč, takže já to nechci zadržovat. Jdeme si pro garantovaného hráče a asi si vezmu záložníka. Když se můžeme takhle podívat, tak takové vypadá jako ty, musím se podívat spíš to na to dolní, proč se nám napadnou nějaký dobrý, si myslím, ale nevím, útočníky nepotřebuji asi vůbec, si myslím. Mám tam prostě Saláha toho doku a nahoru to je Werner, který bych chtěl vyměnit, ale tam chci toho Bapého, ale nevím, jak teďka získávat ty body na něj. V obránci, tady jsou taky nějaký jako dobrý, vidíme, že Chiellini, Oblak, Ederson, Courtois, jo, je tam hodně golmanů, ty voho. Jordi Alba, levý obránce, ale to mi nepadne, si myslím, jo, takže třeba Renan Lodi, nebo to není Renan Lodi, to je Reynildo, nevím kdo to je, kámo, vím, že jsem slyšel, že přistupoval do toho Atletika, ale nic víc, takže tady to jsou obránci, ale asi spíš půjdem do těch záložníků, protože si myslím, že to bude lepší, no, takže takhle vypadají ty hráči, podívám se spíš dolů, protože tam mi padne někdo jiný, takže anglická vlajka, to je dost verzí, jako když napadne Anglie, jo, ale když by tam třeba padlo Portugalsko, tak to je dost dobrý, protože to je Bruno, to samý Německo, Kimmich, jo, a Brazílie, Casemiro. A Lukas Paqueta, no, ale nechci tak zdržovat. Jdeme si odevřít záložníka. Záložníka Team of the Year. OK, jdeme na to. Záložník, garantovaný pack. Tak pojď, garantovaný pack Toty. Co tam bude? Prosím. Vlajka, Itálie, a já se to nepamatuju, to bude Jorginho. Inter, tak to je Barella asi. Jo, 88 Barella, jde to. Nevím, jestli je Jorginho, ale myslím, že je 93, ale bohužel, Jorginho by se mi hodil víc, ale Barella asi by šel, jo, takže Barella by byl asi v pohodě, si myslím, že ho tam nějak zakomponujeme, no, 88 není to nejhorší. Vidíme, že má cenu 1 280 000, takže taky se to dá to, a jo, padly mi tam ty midpointy, takže jsem měl asi vzít útočníka, ale já útočníky fakt úplně moc nepotřebuju, takže jsem chtěl záložníka, máme záložníka, ale teď už budeme odebírat ty packy, kde jsou útočníci, takže tam dostanu zase tady ty ATK body. Jo, jsem myslel, že nedostanu, ale dostal jsem je. Takže teďka jdeme zase odevírat útočníky, nevím kolik to je packů, na kolik mi to dá, ale jdeme odevírat. Takže Barella, další Toty, takže třetí Toty, co mi padla tuto sezonu,
No a vrhneme se na další pack, kde by mohla být další toty. Ok, mám tady pack, tentokrát už je to s útočníkama a budu tam určitě ty toty body a... nic, takže peníze, ale toty body, který jako doufám, že se pak budou získat i někde jinde, protože já potřebuji získat toho Bapého a nedá mi to jenom, když budu vybírat takhle jako packy, jo, takže doufám, že to pak nějak půjde. Další pack, pojď, ať je tam walkout. Ne, zase jenom coiny, kámo, to si děláš srandu, to už je trošku moc, ale to se mi jako nelíbí vůbec. 75 000 už dvakrát po sobě, útočníka. Tak pojď, další pack, prosím, ať je tam walkout. Je tam walkout, kámo, prosím, je to ty, tak pojď. Anglie. CFK. Manchester City, kdo to je, kámo? Phil Foden, já jsem přemýšlel, kámo, co to může být. Phil Foden. Já mám jeho kartu normální, 84, takže by se dalo teoreticky vyměnit za tady to CFko, ale já ho hraju na kamku, takže uvidíme, může hrát i na hrotu, ale asi spíš ho dám na kamko. Phil Foden, další toty karta, čekal jsem nějakou úplnou bombu, nevím proč první do hlavy, když jsem viděl Manchester City, mi byl s Aguero, jo, ale Aguero není Angličan, ani není CFko a ani už tam vlastně nehraje. No takže máme tady 60 bodů zase a Phil Foden stojí 333 000, takže já bych si vlastně nechal a vyměnil ho za tamtoho Fodena. Takže další toty, co nám padnou, takže paráda. 87 nejhorší je 86, no takže není to to nejhorší, co nám mohlo padnout, takže aspoň, že se nějak poštěstilo, ale mohlo by se ještě poštěstit. Takže pojď další, walkout prosím. Ne, už jen 50 000 dokonce jenom, no tak to je docela málo, no. Nevím, kolik ještě dva packy, vypadá to na dva packy, že by nám to mělo dát, takže pojďme na to. Přes poslední pack, pojďme, ať tam je walkout, prosím. Není tam walkout, 75 000 coinů zase. Poslední pack. Team of the year. Takže no spec, pojď, walkout, prosím. Pojď. Ne, 75 000, kámo, to si děláš srandu. No a teď nám chybí 25 bodů. Tyvo, no tak to jo, tak to víš, že jo. No takže máme dvě toty nám dneska padly, Barella a Foden, jo. A pak když se půjdeme pojít do útočníku, tak já chci vědět, kolik mám těch bodů vlastně útočníků. Potřebuju tady, no, 1000 a já mám 410. A já jak to mám získávat, ale kámo. Jak to mám získat, abych pak získal na toho Bapého. Já doufám, že to pak jako půjde. Ale mělo by to pak jít nějak na konci, protože... Teď běží jakoby na získávání obránce, když se takhle podíváme. Jo, ale jdem se ještě podívat, za kolik dní končí vlastně tady ten event, neboli to ty event. Za 26 dní, no tak to ještě půjde, jako za týden si myslím třeba, že to půjde, nevím jak dlouho to šlo získat, a pak tady ten Carnival event, kde mi padli už nějaký hráči, no ale co vám chci ukázat, tak mám tady dost našetřených bodů třeba ze záložníků, protože jsem to hrál. Takže tady pojedu zase nějak a můžu si to pak tady nějak poříkat, mám 2800, protože mě se to nechtělo utrácet, jelikož jsem nevěděl, kdyby náhodou něco, to bylo nějak potřeba tradovat třeba za ty útočníky, takže jsem to nějak neto, takže to ještě radši nechám bejt, to samý s obráncema, takže to zatím necháme, když tak to pak utratím, jo. A tady je i to, poručky, tady jich je nějak víc, ne? To jich je hodně, tady máme pak jenom za 225 Hakimiho třeba, no. A pak tady vlastně ještě Ultimate vlastně ještě bude na konci to ty eventu by měla být, takže takhle no. A pak tady máme ještě takhle nějaký tady ty úlohy, které samozřejmě asi jsou zdarma nesplnitelné. Ale jdeme do mýho týmu. No takže jak jsem říkal, padnul mi Phil Foden, který ho můžu hrát na hrotu, nebo na kamku. Takže kde jste Phil? Já jsem tě tady myslím viděl už. Jo, tady je Phil Foden. Vyměníme Phila Fodena za Phila Fodena. Akorát, že jeho toty kartu, zahrajeme ho takhle, jo, 94 rating, let's go, a ještě Barella, ten by tady měl mít taky chemii, jakož to je toty karta, takže pojď tam, jseš mnohem lepší než Henderson, paráda, a ukaž, 94, 62, nic se nezměnilo, akorát nemá link, vlastně teďka Alexandra Arnold, ale to nějak asi nevadí, je to, že mají link spolu tady Fofana a Barella, kámo, jak se teď získal s tím tuchem, no ale já chci vidět chem, jak získám chem? No nevím. Takhle to teda teďka mám a bude potřeba levý obránce, který ho budu muset asi někde pak sehnat. Bude potřeba pak i útočník, ale tam jsem chtěl přijít z toho Papého, který by mi tam sednul jak prdel na hrnec, kámo. Phil Foden by mu dal link, Salah by mu dal link a Doku by mu dal taky link. Takže by to bylo luxusně, no. Takže ještě ten levý obránce,
a bude to fajn. Na marketu jsem ještě viděl, že se někdo prodal, protože mi tam svítila nějaká tečka, ano, můžeme vidět, nevím koho jsem to prodával, tečka už nějaký hráči mi zase popadali. A možná to je i nějaký Willem, který mi padnul z... Ne, Locelso, jo, takhle, Locelso jsem prodával, ale i nějaký mi padnul z toho versus teda head to head těch odměn, jo. Z versusu tak už jsem dostal Suarez a 89 kurtů, takže to je docela dost dobrý, 89 a 88 rate karty z odměn. No, můžeme tam přivést na novou obranu, tady vidím Lukášova, ale já nevím kam, já bych radši tyvoho někoho, kdo by tam měl chem, protože Lukášova by tam asi úplně chem neměl. Mám pocit, takže pojďme se podívat na levýho obránce. Máme 2 miliony 800, no, Renan Lodi by tam měl úplně luxusně chem. Renan Lodi by tam měl úplně neskutečnou chem. 830, na něj máme, a jen tak tak, kámo, 2 miliony. A já mu se ta cena docela vyšplhala, já bych to možná, já to risknu, kámo, Renan Lodi, já ho koupím. Nevím, jestli se mi teďka ho podaří koupit hlavně, protože mi to teďka bude očítat, takže budeme čekat. A jestli se mi ho podaří nějakým způsobem koupit, nevím jak to funguje, jestli mi někdo přehodí, nebo podle čeho se to rozhodne, že už je můj. Ale se by mi tam úplně luxusně, protože to je z toho Carnival eventu za prvý, no a za druhý vlastně je to z Carnival eventu, takže tam bude mít chem tak či tak, jo. Plus Thiago Mendes je ještě Brazilec, takže by tam byla větší chem, než když máte chem jenom kvůli eventu. Tak já tady chvíli vydržím a uvidíme, pokud se nic nestane, tak ještě půjdeme pokračovat. On zrovna hraje Slovan z Boleslaví, ty vole. 2-1 vede Liberec, kdybyste se ptali. To tamhle koukám. A Renan Lodi se mi pořád kupuje. No tak jdeme zatím pokračovat. Máme tady Carnival event, který tam nově přidali. Takže můžete mi napsat klidně váš názor na to. Dopadnul mi tady Thiago Mendes a coiny. Odevíral jsem to dvakrát, takže nic moc. Nebo čtyřikrát mi to dokonce píše, mám pocit, ale... Dopadnul mi vlastně jenom jeden hráč. A to Thiago Mendes... Jo a Bojata vlastně, takže Thiago Mendes a Bojata mi padly. No a klasicky odevírání tady, pak tady jsou odměny, který zase nějak nebudu brát, počkám si na konec toho eventu a pak podle toho, kolik budu mít těch bodů, tak podle toho si klajmu buď to nějakého hráče, nebo pojedu nějakou cestou. Zůstávám vždycky také na rozcestí u prvního hráče, klajmu si to a podle toho pak zjistím, jestli třeba mám na Žiňáka, tak půjdu k Žiňákovi, když budu mít třeba na Fatiho, nevím kde je free to play, tak půjdu k Fatimu. Jo, na konci je pak ještě Chan a Richarlison. Takže pokud někoho klaimujete nebo něco takového, tak mi můžete napsat, hlavně mi můžete klidně napsat, jaký je free to play hráč tady toho eventu. A jinak ho nějak netryhardím, on tady má být jakoby výplň asi nějak k tomuto ty eventu. No a tady klasicky ještě je Kluivert, pak tady jsou body nějaký úlohy na získání a za to pak získáváte Carnival pointy, které využíváte v tom posunování v té cestě a Paradise tokeny, který vlastně je za to odevírání hráčů, kde padnul Thiago Mendes a Bojata, jinak klasicky skill gamey. Nic závažného, nic jiného se tady nezměnilo, takže přidali Carnival event a mám na něj neutrální názor, přijde mi to úplně normální, jo, takže asi v pohodě event, jo. Neřeším ho nějak, jelikož tam je prostě ty katoty. A co ten Renan Lodi, který se mi pořád to... Já na něj nemám ani ty skill boosty, no, tak to jsem trošku fuck upnul. ale co se dá dělat, to nevadí, si myslím. Takže uvidíme, jestli se mi ho podaří vůbec koupit, třeba ani ne. Ale skill boosty mu pak vylepšíme, protože ty skill boosty stejně budu časem vylepšovat, takže v této fázi hry je si myslím ještě jedno, jestli máte na to hráče skill boosty nebo ne. Když to na konci FIFA, tak jasně to vadí už, ale na začátku FIFA to ještě je asi jedno, protože časem ty skill boosty u toho hráče stejně asi vylepšíte, jo, takže to asi jedno. Jo, takže takhle vypadá můj tým po dnešním videu, doleva místo Lemara, konečně přijde nějaký obránce, levej. A to by měl být Renan Lodi, pokud se to teda podaří, uvidíte, že tam bude mít fakt dobrou chem, pokud ho teda koupím, jo. Viděli jste, že jsem ho za ní zaplatil a buď to mi ještě přijde teďka, nebo až někdy po konci vydá, nebo potom co to vypnu. Takže doufám, že ho získám, jinak změna tam je vlastně, že mi padnou Barella a Phil Foden. Uvidíme, kdy se bude získat ty útoční, prostě ty body na útočníka, abych mohl získat Bapého. No a tohle asi všechno, 94 rating, 62 chem, nic moc se nezměnilo. Asi viděli jste prostě, co mi padlo, jo, takže můžete napsat, jestli to bylo dobrý nebo ne, ale tak nečekal jsem nic žádný úplně velkýho, jo, takže já jsem docela spokojený s Barelou a s Fodenem. A pak přijde ten Renan Lodi, takže 94 rating, není nic nejlepšího, ale dá se. A my máme vlastně i ligu, já tam zapomínám zapínat turnaje teďka poslední dobu, takže jo, zapnu turnaj, až tady to vypnu, jo, takže omlouvám se vám a zapnu tam turnaj, takže můžete se připojit. Liberec bude 3-1, já jsem to neviděl. Matoušek dával gol.
Není závazný se nezdržovat, pokud se vám dnešní video líbilo, můžete dát like a děkuji vám za zhlédnutí. Takže like, odběr, komentář.